bych to bála. Zahrajte. Ačkoliv je to bol sama šíla. Zahledně někomu skoro stejně jako mě. To jsou takové lampky. Jdeš dolů? Tak tohle jsou ty obřílky. Jsou maličký. No i kůně tam, no jasně. Jsou malí. A jsou velké, jak vyšel. Že on leží, on umí ještě jistou. Když je na tom krbu veze ještě tyhle ty slečny. On se pak stoupne, jak ten pán kouká v tom dlouhodobě. Ten řídí, víš? Hele, a ty tři. A tamhle zatím to je ten rytíř. A zase jsou na chudách, To je vidíš? ten rytíř Emil. Hele, jak dělá velký kruhy, takhle hned u nás, vidíš? To je chláp. Je, a to je ten rytíř. Podívej se, kolik lidí A musí. co oni dělají? To já znám, že se dělá někde. Hele, Hele, a ten kůj, a hele, kam jede na lidi. A musí mu říkat, ty jeď na druhou stranu. to je ale nádherný. Ten je nádherný. A hele, tanečnice je nahoře. Ne, drátek, A má, vidíš, jak zvedá nožičky, všechny. A toho právě toho koně hýba jenom lidi. Si moc nemám peče, ale já opravdu nechci jablíčko. Ne, ani musíš. A tam byl ten drak, holky. Tak se chytí, ty bojím. Je ten. Toho bych se bála, holky. Kde ta Eliška ještě chybí a ještě Eliška. Hele, jaký má drápy, a hele, jaký tam jdou s ním páni a paní a mají ohně, vidíš to? Podívej, jak bude skákat. Oh, jo, viděla jsi to, Lidunko? Nebo prostě. A ještě chybí ta Eliška a ten Stráž zahrady. Princ to byl tam ten. Vlahý letní večer tady na plzeňském náměstí Republiky je jako stvořený ke snění. A my se spolu opravdu do jednoho snu vypravíme. Nedaleko odtud bydlí totiž Eliška. Její 7 let a půjde už brzy do 2. třídy. Tatínek s maminkou si Elišku nemohou vynachválit. Přesto je na Elišce něco pozoruhodného. Eliška má totiž jeden veliký talent. Eliška umí snít. Klekání. No ano, to bylo klekání. To já hned poznám. A jakmile se na večer ozvalo klekání, věděli všichni tatínkové i mámy, že je čas zahnat děti do postýlek. Eliško? Eli? Co je? Do postýlky a spát. Ještě ne. Eli, jinak budeš zítra zase ospalá a maminka se na nás bude zlobit. No, tak šup. A hezký sny, holčičko. Dobrou noc, taťuldo. Ale co tátové a mámy vědí? Jakmile děti zavřou oči, otevře se před nimi brána do světa nekonečné fantazie a dnes večer jsme vám i kousíček přinesli až sem. Představte si na okamžik,
že jste pořád ještě děti. Na nočním stolku sice stále ještě bliká lampička, ale stačí cvaknout vypínačem a vše se ocitne ve fialové tmě, která je plná fantastických dobrodružství. To je kostel na náměstí u nás. Kamile, Vembloude, kdybys věděl, kolikatero obtíží a nebezpečí jsme museli překonat, než jsme se sem z konce světa dotentovali, teda dostali. Samá poušť a nic než poušť, písek a prach a doběla rozpálené slunce. A nikde ani doušek. V tom sudě tamhle to je pivo? Neví někdo? Dohýkej! Vembloude, už nehýkej! Majestátní korále pouště, nehýkej, jsme již tady. Zde, tady na tom místě. Už jsem dlouho neviděl sud, který by byl takovej sympaťák. Ahoj, Eliško. Totiž, co to? Ahoj, Eliško. Už tady na tebe čekám. Ahoj. Ty mě znáš. Božínko, samozřejmě. No já pak bych tě neznala. Z vajíčka jsem tě viděla se klubat, ty ptáčátko moje. Nebo z čeho se to klubete, lidičky, no. Vždyť já už tady na tebe celičkej den čekám. Viď, abych tě přivítala, abychom si spolu trochu poklábosili. A kdo jsi, ptáčku? Ptáku. Velikanánský ptáku. Já jsem orlice, ale ty, Eli, ty mi klidně říkají Přemku. Teda, co to melu? Přemyslo jsem chtěla říct. Přemyslo, tak. Jsem orlice Přemysla a čekám tu na tebe 24 vteřin, 150 minut a hodinu. No, a půl. A co pa, že na mě čekáš? Požádal mě o to samotnej pán snů, že teď, než půjdeš do druhé třídy, musíš se prej bezpodmínečně znovu naučit lítat. Prej aspoň jako pometlo. Tak jo, to je ta úplně nejlepší vyučovací hodina na celém světě. Nebudeš se bát? Budu, ale jenom trochu. No, jenom tak maličko, víš, hezky. Tak poběž, totiž poleď, Eli! Do it,
Hlavně musím našlapovat jemně a nehlučně. Patna špička, patna špička. Jinak to bude znít, jako když se sype železářství. Tak konečně nějaká zábava. Přede mnou kýř, za mnou drak, krasotinka. No nezlobte se na mě, ale z tohohle průvodu jsem prostě největší fešák. Já! Možná se mi povedlo se odtud nějak vyplazit. No, uvidíme. No, jen kdybych nebyl tolik na očích. Jak jsem se to učil? Nadechnout, zažehnout a... Takhle to Já se bojím toho koně. Já to mají na dolině vota. Teď je to ještě udělat, dojít ty kámoši. To musí být takové. Možná, anebo se neuvidíme nikdy. Těma ručičkama. Jo, takový přemek. Já se bojím toho koně.
vyspaná do Vyspaná na tu nejprýmovější snídaní, Kaťundo. Ty opice jedna, ty si po ránu nějaká veselá poslouchej. Já nejsem žádná opice, ale slavná cestovatelka Eliza a dala bych si k snídaní Hemmenschnitz. To se teď vesmíří. No, tak tohle já se neznám, ale na rohlík ti to klidně napadne. Ty se taky sebere a uklid si do zahrádky ty hračky. Slyším a poslouchám, o ctihodný otče můj. Ty jsi trdlo. Tamhle jde. Jo? Tam vidím tu menu Elišku. Ta menu není, tak je velká. Jsem si kdyby velké. To je velká Eliška. Nespadne, neboj se. Vůbec nepůjdu, všichni něco dělali. Ne. No. Snad bude ráno. Nevím. Ty, já tě přece znám. Samozřejmě. Zdálo se mi o tobě, že jo? Ano, to já jsem poprosil Orlici, aby tě znovu naučila létat. A to byla úplně ta nejlepší hodina, kterou jsem kdy měla. A víš, že jsem si vzpomněla, že už jsem dřív létat uměla. No jasně, to umí všechny děti. Aha, tak proč jsi mě to znovu učil? Protože čas od času si musíš připomenout, jak důležité je snít, Eliško. Ale teď už to nezapomenu, že ne? No, možná ano, možná ne. Ale já to vždycky budu. A vždycky tě to znova a znova naučím. Je to tak důležité? Je. Díky snům dokázali lidé tisíce krásných věcí. A díky snům se jednou vydají až k hvězdám. Jo. Kole.